dneska si zareagujeme na Taliho, na zaujímavé šorty alebo niečo také, na tú najzajímavejšie YouTubeové šorty part 6. Máme tu aj 7 a 8. To si zareagujeme v ďalších videách. Tak je na to. Ahoj lidi, tady Toro, vítejte u nového videa. Dneska tu máme další nejzajímavější shorty na internetu. Lajkuj tohle video o 106, na nic nečekej a my jdeme na první video. Oh yeah. A v najlepšom prípade zanechajte odber a zvonček, a keď nie, tak aspoň like. Habibi, tohle je libovej laťak prase, ale neškrábejte ty lišty tam, to bolí. Jsou strašně zlí, ty holky. Brejle, no, dají brejle, ne, co se děje? On jí chtěl dát brejle? To jsou její brejle? To bolí. Ty brejle to muselo strašně bolet, kámo. Jako neskutečně. Jako pomsta řekl bych docela dobrý, taky bych to udělal. Nenávidím, když mi někdo veme botu a odře prostě auto. To je zlo. Motýlek. Ale není zas tak hezký, tak po co jde? Ukazuje... Netrapči, prosím tě, no tak seš motýlek na obličeji, to je toho. A je smutnej z toho motýlek. Proč je smutnej? To umeje a co bude dál? Počkej. A teď se o ní starají, protože má obvaz z krví. Je vychcánek toto. Máma a dcera? Jde o to, jak vysoko bude míč, dokud zvládnou skopávat míč, určitě, to chápu. To jsou nějaký hadí ženský, bez tak. A dej jim to ale, 2 metry nedají. Co? Kecáš, 2,5 už ne. Cože? Mamina to nedá. Tak 3 metry nedají. To tam nedošáhnou, to musí vyskočit, že jo? To se nepočítá, kámo. Co? Počkej, jak mohla došáhnout na 3 metry? To bude jen paruka. To je prank, to je jenom paruka. Podle mě teda. Já jsem si to myslel. A nebo tý holce sundal z hlavy paruku a fakt je tam i holka. To je za blbost. To udělám na stádiu, to je skvělý. A teď tam bude skutečná holka. Dobře, to se mi líbilo. To musím udělat na stádiu. Zdeňku, jak to je zase pozdě na hodinu? Já jsem se hrozně totiž ráno pohádal s mámou, protože jsem do školy prostě nechtěl. Aha, Zdeněk si řekl, já dneska nepůjdu do školy, můžu vědět jako proč? Protože vy, paní učitelko, se nám předevčírem řekla, že 2x8 je 16. Ale však to je dobře, tak o co ti jde? No, a včera jste nám řekla zase, že 4x4 je 16, tak už si konečně vyberte! I 16x1 je 16, kámo. Jak to, viď? A 20 minus 4 je taky 16, kámo. Ha. Au. To nemusí být vůbec příjemný. Jak si myslíš, že je fotí a přitom se fotí sám? Ten je setřel, kámo. Počkej, co? Co si říkám? Počkej, to je kluk? Já od začátku myslel, že je to holka. Hoši, to je strašně matoucí. Kluci s dlouhýma vlasama vypadají jako holky. 30 kiláků má běhat? Kámo,
strašně moc. Jako 30 kiláků ti ujedu autem, to jo, to je skoro maraton. Sexy. Ano, ano, to bude nějaký chlap určitě, to je chlapská noha. Jak to dopadne? Ukažte výsledek. Tak je to ženská. Jo, ona ho zve na mytí nádobí bez tak. A dostaneš klíč od zámku, kámo, když umeješ nádobí, no to je chudák. S novými kategóriami na Vinted môžeš predávať viac vecí s príbehom. Nepoužívaš to? Predaj to. To je chudák. Prank. S vodní pistolí, OK. Teď si ten týpek venku myslí, že ho počůral ptáček. Bez tak. Když se ale ani jednou neotočí doprava, jako na toho řidiče, nebo na toho řidiče, na toho týpka v autě. Ani jednou se na něj neotočí. Jak skočí? Proč furt tam doleva, když to na ní stříkalo zprava? Teď to nedává smysl! Hej, tohle je zajímavý, hochu. Nekonečná taška prostě, nikdy nekončící. Bezedná taška prostě. Ježiš, vysavač, jo. A jak ho tam narve tou dírkou? Tohle už je hodně podezřelý, ale kdyby Stáňa někdy vyndala vysavač takhle malý tašky, tak bych řekl, že Hermiona, kouzelnice nejvyšší kategorie, kámo. Ne. Oni si spletli mimino s velikonočním vajíčkem, kámo, a budou normálně dělat kraslici z borce. A asi to studí? Ne, nestudí, asi to bylo vlažný. OK, tak z toho máme velikonoční vajíčko. Chtěl jsem říct vánoční vajíčko, znáte vánoční vajíčka? Co to ještě pokračuje? Teď to je jako co? Umejou? Nebo co s tím budou teď dělat? To je celý? Wow. Tohle vypadá dobře na té ruce. Oh! Kámo, ne, na tuhle atrakci bych nešel. Na tuhle jo. Kámo, to jsou blázni ty lidi. Proč to dělají? Oni prostě testují ty lana, jestli náhodou nerupnou, já to jinak nechápu. OK, jsme na konci videa, lajkujte o 106, pokud se videjko líbilo, nezapomeňte, že můj merch a tuhle styl... Dobře, to je pravda, lajkujte o 150, jo 106 a o 150 a uvidíme se u dalších reakce a tyto videa. Čaute.